Ahoj lidi, vítá vás Solukik, máme tady moje první video z Bravka. Dneska si uděláme takovou challenge. Takže jako první se asi dáme Daily Freebíčko. Si vezmeme jackpot, dobře. Toho se nevyplatí moc, teď jdeme, tak to stojí normálně. A to se mu vyplatí. A tady máme Legendary Stardrop. Tyhle Stardropy jsem otevřel před videem. Za ten jsem rád. A čáčka na Gina. Ta je za mě docela blbá, tu nemám rád jako. Z toho Hypercharge Stardropu mi padla. Myslím si, že na Jackie Call the Jackie and get some snacking! A teďka mi padla další Hyperchargeka. No, nemám moc rád Hyperchargeky, když vypadají z legendárních Stardropů. Ale, už aby jsme se dostali k té challenge. Takže budeme podle barev duhy a budeme si dávat brawlery. Takže první určitě je červená. Počkej. Kdo je červený? Má Mr. Dragon Fruit. Tohle mi nemůžete říct, že není červený. Takže Knock Out a jdeme na to. Jako další barva bude asi oranžová, ale kdybych nic nenašel, tak jdu asi hnedka na žlutou. A s každou barvou bych chtěl jakože vyhrát. Doufám, že to třeba nebude. Počkej, Mr. P není úplně nejlepší. Musíme přejímat. Pojď. Sice střely nemá červený, ale to je jasný, jo. Nehraju za červený. Pojď, zabij se o to. Já mám tak dobrý týden. Barvu jsme vyhráli. Mám tady chaos drop. No, to nevadí. Ale určitě mi dejte odběr, like, než se mi to tady otevře. Otevírá se mi to docela dlouho, takže určitě dejte ten odběr a like mezi tím. To už se mi to otevřelo, takže další barva je oranžová. Ale nevím, jestli mi tohle uznáte. Jako, já se kouknu ještě na nějaký lidi, asi jsem už našel. Here is your refund! Tohle byste asi musíte uznat. Colette. No nic. Open for business! Hrajem to teda na knockoutech, protože ty mě baví, rád na nich pušu. Ale jako jdeme na to. Jdeme sami jakože docela dobrý brawler. Open for business! To doufám, že mi nepadne, třeba nebude tam někde třeba mít, to ne. No, pokáč. Just take it up with my accountant! Please? Tam šedá barva vyšla. Tu tam můžu ještě přidat, to jsem ani neměl chválit. Ale oranžová
Everything is fine. Chci rozměnit ten past. Rare. Já mám rád takovýhle kasty a healování. Možná tohle video bude delší, ale další barva je žlutá. Takže si tady vezmeme hezky pěkně Siriuse. Sice jako není úplně celý žlutý, ale jeho hlava je žlutá. A star is born. Jako žlutá barva asi nebude tak má. Fear. Jo, a jestli chcete vědět, kde vidět další video, no se týká. This is my circus. Your existence is pointless. The circus of shadows. This isn't your Nevím tak kde přesně, ale vím, že někdy teďka. Ale zrovna jsem nechtěla natáčet tohle video spolu. Ale This is for you, Charlie. My petite. Was that your best? Tak jsme to tady vždy zabili. Takže jsme vyhráli se žlutou barvou. S světlou a tmavou. A teď jsme zelenou. A to je ten legendární konik, který jsem si chtěl kupovat. Please, leave a review. Ne, ale jakož dal bych se. Čest nějaká celé. Já Leona nemám. A možná Winchester bude asi nejlepší. Kouknu se ještě na skiny. Teda jako asi jsem našel tuhle Mechamendy, ale za mě teda zelenější asi bude ten Chester. Best Jo, wishes. je zelený. We have a strategy. Aw, aren't you special? Máme tady Franka, Edgara a The best brawlers make the best teams. ještě do komentářů, jak to je vás Not the hate. Appreciate it. Oh, that made you feel better. Vyhráli jsme. Tam je Edgar, na nás čeká. Nevím, kde je, možná ho nevyhledal. Vyhráli ho. Utyna. Takže za zelenou barvu jsme vyhráli. Epic. Sprejna na neho. Zelená, modrá. Jdu něco najít. Ne, počkej, nemusím mě vyhledat. Ví, kdo zachrání. Dáme si dýchávání skin. A to je fakt ten skin. Zaspíka jako moc neumím. Ale nevím, ty kurče. Budu se držet třeba s kníka mám na to si myslím, já mám, no. Tady
Dopadni. Horu. Mark. Dobře, Mark. 4-4. Modrá taky. Přeskočím nějaký barvy. A jdeme za nějaký jakože... kámo, tak ta ikonka je mega hezká. Ale... půjdeme na nějaký, přeskočíme růžovou a fialovou, aby toho video nebylo zase 20-minutový. A půjdeme... tak jdeme na tu růžovou a pak půjdeme na hnědou a ukončíme video. Takže já najdu něco růžového. Aby to nebylo jakože furt jenom hledám u svých skinů, tak si jdu koupit tuhle do Jessie. Broken beyond repair. A jako nechce se mi, je to asi ten počkej, koupím se ještě. Kámo, mít 10 000 blingů, jako do nějakého takového. Somebody order a knuckle sandwich? Já si dám tuhle, kámo, bibinku. Ta je mega hezká. Ty vám pak ukážu, co a jako to vás překvapí, padly mi 2 skiny, které jsou fakt dost hezký. A jeden z nich tam je zrovna najdu, tak hey, show some respect! Chili papričky! Ne, chili papričky. Neházej je po mně. Já ho nedoženu. Možná první hra, kterou poděláme. A za to bylo to Watch it, nerd! A teďka to musíme kámo zabombit. To je první video Mr. Bat says hi. Který to není ze Sefíka. Show some respect! Jdeme to, až došlo vlastně, že mám a normálně nenapadne si vzít na hnědou barvu někoho jiného než tady našeho trávníka. Tady máme hnědejka. Ale to máme nějaký kredity. Možná odevřem toho, neodevřem. Ale jako musím se pochlubit. Počkej, ona za chvilku bude, za 19 hodin. Bude Nadža. Se mi líbí. Můžeme jít na konci videa vyzkoušet. Tak co pak tady máme? Tak to je fakt výhra, nebudu se připlácet. Nechce kam. To je úplně blbost si připlácet za tohle. No za tranka říkám, neumím úplně nejvíc. Ale baví mě za mě hrát. Ale
zase jako je to kopírka Ultima Daryla. A je lepší, jak jsem ho zamýšlel. Swamp Croc is ready to rock. Prank. Vůbec jede mi ta kamera, jo, jen. Se bavím, že to ostatní třeba. On má ten hezký skin na to. Musíš zabít. On dynamit. Teď jsem to podělal. Musíš ultimit, Dobře načasovat. Dali jsme to. Takže všechny barvy, jo. Říkali, že vám ukážu ty skiny. Takže mi padl... Jo, na Tunitu, kámo, mega hezký skin. Tenhle Rice Shaunita. To se určitě ekvipuju. A ještě mi padl... Jo, ten 8-bit. Tady. Jenom 8-bit. A zkusíme tu radu. Practice match. Training grounds. Ale jako to na Jump. Stay behind me. I'll handle this. Počkej. Takhle. Jo, aha. Počkat. To vypadá mega hezky, ale koukej. Tuda. Tak to je mega hustý, tak to ani takhle. Tak chápu, ale Ale počkej, ten auto-aim. Tady takhle budeme za rohem. Ale nejvíc OP je tohle, že ty vyšleš takhle, to, a pak to děláš. Tabi, bezcenne. No, to je mega OP. Jako vypadá docela dobře. Takhle. Když není tady spajková ponožka. Asi ne. Ale ahoj lidi, tohle bylo sice asi 18 minutový video, ale ahoj, loučí se s váma Luky.